Fakulta strojní Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava dokončila svůj tříletý projekt Nové talenty pro vědu a výzkum. Ve spolupráci s Technickou univerzitou v Liberci tak studentům základních, středních a vysokých škol pomocí přednášek, workshopů, odborných hodin angličtiny nebo přímo v ulicích přiblížila českou vědu a úspěchy, kterých dosáhla nejen v historii, ale také v současnosti. Na jeho počátku stál průzkum mezi mladými lidmi, mezi žáky základních škol a mezi studenty středních škol, který svým způsobem prokázal, že děti mají velmi malé povědomí o současné vědě a výzkumu. A týká se to zejména technických věd. Proto jsme se rozhodli, že připravíme projekt, který by vedl k tomu, že naučíme jednak vědce prezentovat směrem dětem a děti naučíme, jak vnímat vědu jako součást každodenního života a jako něco, co přináší i zábavu, legraci a možnost si hrát. Projekt má za sebou přes 40 úspěšných akcí, které se v jeho rámci pořádaly nebo se k ním připojily. Mezi ty nejúspěšnější patřily například putování za vědou a technikou v Litoměřicích, Den s technikou nebo Chemie na Hradě. To je akce, která je jako úžasná. Ten náš stánek navštívila řada dětí, všichni si chtěli vyzkoušet a vyrobit svoje nanovlákno, vyzkoušet si, jak funguje mikrokoptéra a další věci. Tříleté snažení organizátoři zhodnotili na dvoudenní závěrečné konferenci s názvem Nové talenty od začátku do konce. Akademičtí pracovníci Vysoké školy báňské, Technické univerzity Ostrava a Technické univerzity v Liberci tady prezentovali své výsledky a představili i několik demonstračních přístrojů, které v rámci projektu vyrobili. Dále jsme oslovili běžné akademické pracovníky, kteří se zapojili do tohoto projektu a taky, kteří mají i zájem o to, aby studenti se dále rozvíjeli jiným způsobem než při běžné výuce. Motem celého projektu je Neznalost neomlouvá a nalezení nových talentů. Nalezení lidí, kteří by českou vědu posunuli zase o kus dále a svými objevy tak pomohli lidem na celém světě. My jsme v regionu, kde potřebujeme mladé lidi, potřebujeme techniky a jedna z cest je právě tento projekt. Projekt také napomohl zvýšit zájem dětí o vědu a o technické obory. Přestože je na svém samém konci, velkou výhodou zůstává, že zůstávají reálné výsledky, které budou moci studenti i nadále využívat. Jsou jimi dvě demonstrační centra v Ostravě a v Liberci. Centrum v Liberci slouží k motivaci žáků základních škol k jejich dalšímu studiu na technických oborech, to znamená na technických středních školách a pak na technických fakultách vysokých škol. Ostravské demonstrační centrum pak vyrostlo v prostorách Vítkovické střední průmyslové školy a gymnázia. Využíváme to jednak pro výuku, chodí tam naši žáci, kde na těch různých modelech jsou jim vysvětlovány fyzikální principy různých strojů a samozřejmě využíváme to rovněž k náborovým aktivitám, kde do toho centra chodí žáci základních škol, kde si jim je předváděny a jsou seznamováni vlastně ze základy techniky, protože na těch základních školách se k tomu absolutně nedostanou. Demonstrační centra navíc už sklízejí první úspěchy. My máme zkušenosti, protože spolupracujeme se Střední průmyslovou školou strojní a elektrotechnickou v Liberci a je to jediná střední škola v Libereckém kraji mimo gymnázií, která má plný počet žáků, kteří nastupují do prvního ročníku. Projekt Nové talenty pro vědu a výzkum sice končí, ale zájem Vysoké školy báňské Technické univerzity v Ostravě o rozšiřování vědy nekončí a už teď plánuje další projekty, které mají povědomí o vědě dále zlepšovat a rozšiřovat.